celý 5-6 křižovatce. Levá 5-6 křižovatce. Do pravé 3-4. Pravá 3-4 a 80 brzda od bož do levý 6 křižovatce. Neřeš. Krev se mezi. 250. Levá 2. 150, levá 4. Levá 4. Máme 200 dolů a bude pravá jedna a brzda 50 retardy ze středu doleva. Jinký retardy ze středu doleva. Pravá 3, do pravé 3, znova pravá 3, 50 levá 4, 5 mostek. To nešlo zastavit. No to chcíplo.